Přestože máme pásmo o vodě, tak nás ta voda dneska moc nechladí, tak doufám, že kamarád vzduch to trošku suploval. Dalším, kdo předvede svůj je folklorní soubor Kytička. Ten působí při základní umělecké škole Klapkova v Praze 8 Kobylisích od roku 2015. Dneska se představí s pásmem Teče vodička teče. Při tvorbě pásma se inspirovali samozřejmě vodou a pojali to tak nějak komplexně. Jsou rozhodnutí, že budou zpívat jednak o vodě jako takové, ale potom i například o mlynářích, kteří s tou vodou pracují, je to nedílná součást jejich života. Samozřejmě nevynechají dívčí písně, které vždycky k vodě také patří. Studená vodička, šlo děvčátko na jahody, nepůjdu já za masára. Pěkný poslech. Ještě chvilinku počkej. Nechodíme.
právě.